Čau, tady Filmambo. Pokud točíte na zrcadlovky, tak už jste určitě narazili na ten problém, který objektiv vybrat. Pokud hledáte objektivy, tak zjistíte, že ty kvalitnější se pohybují třeba v řádech 10 000. A já mám pro vás takový tip vlastně na velmi kvalitní a levné objektivy. U zrcadlovek je možné používat starší typy objektivů. Já využívám M42 objektivy, což jsou poměrně staré objektivy, a na zrcadlovku je přiděláte takovouhle redukcí. Je to celohliníková, velmi kvalitní redukce, která se dá koupit zhruba za 150 až 200 korun. A tato redukce se našroubuje na objektiv, které vypadají třeba takto. Červenou tečku dáte na červenou tečku, já používám Canon zrcadlovku, tohle je model 600D. Tak. A máte plně funkční objektiv za zhruba 800-900 korun. Výhoda používání těchto starých objektivů je jednak cena, která se pohybuje od 300 třeba po 3 000, pokud jde o velmi raritní, ale velmi kvalitní skla. Já používám Chikon 55 mm, 1,7 světelnost, takže hloubka ostrosti je velmi malá, dělá to pěkné obrázky. A čeho si u těch starých objektivů vážím, cením, je vlastně rozsah manuálního ostření. Když zrovna u tohoto objektivu já můžu ostřit skoro přes celý objektiv, takže máte velmi jemné přeostřování mezi objekty. Což třeba u nových objektivů, které stojí třeba i kolem 10 000, tak manuální ostření se skoro nepoužívá. Ty objektivy jsou taky drahé díky tomu elektronickému ostření. A manuální ostření většinou bývá řešeno pouze takovým jakýmsi plastovým čímsi, který působí velmi lacině. Takže pokud máte třeba nějakou hranou tvorbu a chcete využívat přesného vedení ostření, tak určitě vyzkoušejte staré objektivy, které jsou velmi levné a i na své stáří podávají velmi dobré výkony. A ještě teda věc, kterou velmi oceňuji u těch starých objektivů, je hlavně manuální clona, kterou se velmi jednoduše pracuje. Tak. Co byste měli vědět při používání redukcí, je to, že vlastně ty redukce ani ty objektivy starý nemají žádnou elektroniku, takže jste odkázáni čistě na manuální ostření. A pokud vám můžu radit, tak pro Canon si kupte pouze redukci bez čipu. Oni jsou i redukce s čipem, který jakoby vám dávají nějakou možnost automatické expozice. Ale nevýhoda v tom je, že ten čip má pevně nastavený parametry na 50 mm objektiv a dvojku clony. Což znamená, že když zacloníte třeba na 8, tak stále to bude brát údaje z... Což znamená, že pokud budete clonit na 8, tak si foťák bude brát údaje, že tam jsou na 2 a bude to přeexponovaný. Pokud tedy budete používat redukci bez čipu, musíte celý fotoaparát ovládat manuálně. Což u hrané tvorby není problém, vždycky se podíváte přes Live View, jak záběr vypadá, nastavíte si správně expozici a můžete točit za velmi levný peníz. S tím, že je velká řada objektivů. Jediná nevýhoda těchto objektivů, což není ani nevýhoda těch objektivů, ale vlastně celého toho období, kdy vznikaly, tak ty objektivy byly dělané na 35 mm a na 35 mm, když fotíte, tak 35 mm objektiv je už braný jako poměrně dost široký, takže určitě nenajdete objektiv, který má třeba 8 mm. Jsou takový raritní, jako třeba 20 mm, kterých je poměrně málo a ta cena tomu odpovídá, takže třeba Carl Zeiss
vyrábí 20 mm objektiv a i v různých bazarech se ta cena stále pohybuje kolem 4000 a víc. Avšak objektivy jako 55 mm, těch 35, 80, 105 najdete velkou řadu za tu cenu zhruba do tisícovky. Takže pokud vám rozsah těch objektivů stačí, určitě vyzkoušejte M42 skla. To je ode mě vše. Čau.